Vítejte u Aby bylo jasno. Víte, že kandidátka na prezidentku Danuše Nerudová utrácela statisíce z veřejných peněz za umělecká díla a za kouče, který vysvětluje klientům vnitřní vesmír? Víte, že ODS rozesílá svým straníkům noty, jak hovořit s nespokojenými občany a že tyto noty sepisují za naše peníze státní úředníci? A víte, co chystá Česká televize v souvislosti s volbou prezidenta? Pojďme na to. Víte, že kandidátka na prezidentku profesorka Nerudová utrácela statisíce z veřejných peněz za umělecká díla pro svou rektorskou kancelář? Víte, že ekonomka Nerudová neváhala utrácet veřejné peníze u kouče, který vysvětluje klientům, jak funguje jejich vnitřní vesmír? A víte, že za jejího vedení neměla škola, kterou řídila, dostatečně účinná opatření proti plagiátorství a podvodům při studiu? Pojďme na to. Tomu, kdo sleduje politickou situaci, patrně neunikla válka blondýn, která splála mezi bývalou moderátorkou České televize Světlanou Vitovskou, ambasadorkou Pochodu za demokracii a kandidátkou na prezidentku Danuší Nerudovou. Ta nebyla ambasadorkou Pochodu za demokracii, ale jen hostkou spoluorganizátora průvodu. A ambasadorce Vitovské vadilo, že hostka Nerudová šla v průvodu Pochodu za demokracii v čele. Ku podivu ani jedné z dam nevadí, co píše spoluorganizátor pochodu sokolovský primář Straka o prezidentu republiky. Přečtěte si. Tolik slova člověka, kterého Danuše Nerudová označuje za svého kamaráda. Urážky hlavy státu nevadí. Ovšem, když jde o místo v čele průvodu, je nutné se ozvat. A to pak lítá peří. Danuše Nerudová totiž kandiduje na prezidentku, stejně jako favorit současného partnera Vitovské, generál Pavel. Ale o tom to prý podle Vitovské není, myslím ta hádka v čele průvodu. Jak říká, akce měla být apolitická. Danuše Nerudová toho v těchto dnech stíhá hodně. Zúčastnila se oslav 17. listopadu, zveřejnila klip se svým synem, beseduje a setkává se s občany, třeba i doma v Telecí. A zahájila další fázi své volební kampaně. Poslechněte si. Pojďme nastartovat Česko. Právně. Jsem odhodlaná přesvědčit voliče ze všech koutů naší země, že mám jasnou vizi, a budu změnou, která nastartuje Česko. Nezaznamenali jsme, že by profesorka Mendelovy univerzity Danuše Nerudová měla na své bohaté předvolební aktivity v zaměstnání nahlášené volno nebo dovolenou. Přitom profesorka Nerudová je placená námi daňovými poplatníky hned několikrát. Jako akademická pracovnice, jako vedoucí ústavu účetnictví a daní na Mendelově univerzitě, k tomu je garantkou 3 předmětů, sama přednáší a vede cvičení předmětu mezinárodní zdanění. Dále je členkou kolegia děkana, vědecké rady, několika programových a oborových komisí a rad Mendelovy univerzity a také členkou 2 redakčních rad 2 vědeckých časopisů. Semestr je v plném proudu a prezidentská kampaň také. Buď je Danuše Nerudová turbožena, nebo by měl stát zkontrolovat, za co se na veřejné Mendelově univerzitě profesorům vyplácejí peníze. Základní plat profesora na její fakultě se pohybuje kolem 50 000 korun měsíčně, bez příplatků. A na vysoké veřejné škole je placen z peněz daňových poplatníků. Danuše Nerudová se prezentuje jako člověk, který má čisté svědomí a vždy dělal řádně svou práci. Pokud se vyskytne pochybení, vždy za něj mohou jiní. Za nákup lampy ve tvaru koně do její pracovny v ceně 100 000 mohl architekt. Za turbodiplomy, které se za jejího rektorování na fakultě, kde vedla katedru, vydávaly, mohl děkan. Paní rektorka totiž byla podle svých slov jen hajný, který chytal pytláky. O tom, jak vypadalo udílení turbodiplomů v Brně za rektorování Danuše Nerudové a jak její působení zhodnotil Národní akreditační úřad, vám řekneme za chvíli. Ale teď vám ukážeme, jak vypadaly nákupy rektorky Nerudové v oblasti umění. Jestli pak víte, co nyní profesorka Nerudová vyčítá současné vládě?
že si nehlídá náklady. Já v první řadě bych vládě doporučila, aby přehodnotila výdajovou stranu státního rozpočtu. Ano, já hovořím o tom, že je potřeba překopat v podstatě výdajovou stránku rozpočtu. A víte, jak náklady hlídala profesorka Nerudová? Klíčové pracovníky univerzity nechala koučovat. V tomto případě tím myslíme, že za peníze daňových poplatníků svěřila vybrané zaměstnance univerzity do rukou hned 3 koučů, kteří měli zajistit jejich osobní rozvoj. Jeden z koučů se například zaměřuje na kariérní restart nebo prevenci syndromu vyhoření. Druhý pomáhá s objevováním vnitřní motivace a vysvětluje klientům, jak funguje jejich vnitřní vesmír. Smlouvy se pohybují v řádech statisíců. Platíme my. Ze státního přece krev neteče. Ale to není všechno. Kromě osobního rozvoje dbala také rektorka Nerudová na prostředí ve své kanceláři. Vedle neobvyklé lampy jej zkrášlila také obrazem s názvem Number One, zakoupeným za 423 500 korun. A od jeho autora, brněnského malíře Petra Kvíčely a jeho firmy Kvikvi, objednala profesorka Nerudová i dekorativní předměty. Také za 423 500 korun. A jestli pak víte, jak to mají Nerudovi s panem malířem Kvíčelou? Stali se přáteli a Petr Kvíčela podporuje Danuši Nerudovou, kudy chodí. Tak co myslíte, utratili by manželé Nerudovi 850 tisíc korun za obraz Number One a dekorační předměty Petra Kvíčely ze svého? Nevím, ale z našeho to šlo paní rektorce velmi dobře. Ale vraťme se nyní k turbodiplomům, které byly udělovány na univerzitě za jejího rektorování. Univerzita kvůli tomu přišla o akreditaci pro doktorantské studium ekonomie. A paní profesorka za nic nemůže. Zrovna v tomto případě a i v celé řadě dalších jsem byla hajný, který chytil pytláka. Nejprve si připomeňme, co se na univerzitě za rektorování Danuše Nerudové dělo. Na situaci jsme, aby bylo jasno, upozornili začátkem letošního roku. Jak studium doktorátu v Brně probíhá? V podstatě je to hračka. Podle německé společnosti, která má s Mendelovou univerzitou uzavřené mnoha milionové smlouvy o studiu zahraničních studentů, nemusí studenti navštěvovat žádnou výuku, skládat žádné průběžné zkoušky, ale stačí, když napíšou 2 souhrnné texty a doktorskou práci. Firma také klientovi, studentovi, pomůže s volbou tématu práce. Zároveň zdůrazňuje, že i když musí být doktorská práce psána anglicky, Mendelova univerzita úroveň znalosti angličtiny nijak neřeší. Firma proto svým klientům nabízí, že bude komunikovat s pedagogy univerzity namísto nich. Je otázkou, co si máme představit pod prohlášením, které slibuje, cituji, vzhledem k tomu, že si diplomovou práci píšeme sami a k profesi máme blízko, nemají naši kandidáti žádné problémy. Konec citátu. A že bude mít německý turbodoktor svůj PhD titul z Brna a ne z Berlína? Podle agentury žádný problém. U doktorátu se přece nikdo nedozví, odkud pochází. Agentura se na svém webu chlubí krásnými videi, na kterých nadšení absolventi klienti přebírají doktorát podepsaný rektorkou Nerudovou v aule Mendelovy univerzity. A tak jediné, co se nedozvíme, je cena celého rychlodoktorátu na klíč. Ale tipujeme na 10 000 eur. Sami studenti jsou podle videa velmi spokojení. Doktorát je prý v Německu potřeba, pokud chcete zasedat ve správních radách menších firem. Mimochodem, reklamní video, ve kterém absolventi hovoří výslovně o Mendelově univerzitě, je poněkud nelogicky zakončeno záběrem na pražské Karolinum. Ale o tom zase někdy jindy. Cenou se ovšem netají druhá, tentokrát rakouská společnost, která na Mendelově univerzitě svým klientům doktoráty zajišťuje. Ta ve svých propagačních materiálech nabízela studium za zhruba 605 tisíc korun. Mendelova univerzita z toho přitom měla dostat zhruba jen pětinu. Klient toužící po doktorátu v Brně si kupoval celý balíček. Kromě zprostředkování studia mu firma zajišťovala publikaci povinného článku i účast na konferenci Mendelovy univerzity. Shrňme to. Mendelova univerzita v Brně je veřejná vysoká škola, financovaná daňovými poplatníky. Spadá pod Ministerstvo školství České republiky.
Za premiéra Babiše, ministra Plagy a pod vedením rektorky Nerudové univerzita uzavřela mnoha milionové smlouvy s německou a rakouskou agenturou o doktorandském studiu pro zahraniční studenty. Doktorské práce se podle odborných serverů ukazují být plagiáty. Ke studiu doktorátu prý univerzita neprověřuje angličtinu. A na titul doktor stačí 5krát navštívit Brno. A paní profesorka, tehdejší rektorka? Takže skutečně tady jsem Hajný, který chytil pytláka. A uzavírání smluv je v gesci fakult. To je verze profesorky Nerudové, kterou uvádí, když se jí novináři ptají, proč ze jejího vedení přišla univerzita o akreditaci pro studium ekonomického doktorandského oboru. Ovšem Národní akreditační úřad pro vysoké školství říká něco jiného. Cituji. Vysoká škola nemá dostatečně nastaven funkční vnitřní systém zajišťování kvality. Vysoká škola nebyla schopna vyhodnotit v systému jako značně rizikové, že značný počet studentů doktorského studia končí studium za dobu výrazně kratší, než je standardní doba. Vysoká škola nemá dostatečně účinná opatření proti úmyslnému jednání proti dobrým mravům při studiu, zejména proti plagiátorství a podvodům při studiu. To vše se dělo za rektorování Danuše Nerudové, tedy v době, kdy ona za univerzitu zodpovídala. A mimochodem, to vše se dělo na univerzitě, kde dříve působila nejen jako rektorka, ale také jako prorektorka. A to vše se dělo na fakultě, kde byla ona sama vedoucí katedry, kde nějakou dobu působila jako proděkanka. Tak co myslíte, bude Danuše Nerudová tou změnou, která nastartuje Česko, jak ona sama slibuje? ODS je na tom skutečně špatně. Nemá svého prezidentského kandidáta. Její čelní politici zahlcují sociální sítě vulgarizmy na místo věcných argumentů. Předseda Fiala se považuje za světového lídra. Vlastní řešení ODS nemá, čeká, s čím přijde Brusel. A protože ODS je strana myšlenkově úplně vyprázdněná a bez výrazných osobností, píší základní argumenty pro její členy a příznivce ministerští úředníci placení z našich daní. Nevěříte? Pojďme na to. ODS rozeslala svým příznivcům k výročí 17. listopadu informační bilten. Vyzvala své členy a příznivce, aby grafikami s názvem Stále je za co bojovat vyzdobili, co mohou. A rozeslala dokumenty, které, cituji, pravdivě a jasně shrnují aktuální pomoc vlády. Jsou to takzvané argumentáře, které mají pomoci, cituji, vytvářet atmosféru a pohledy na vládní politiku. Bez těchto pomocných not by patrně členové ODS nebyli vůbec schopni v diskusích čelit občanům, denně konfrontovaným s rostoucími cenami a arogancí vlády. A rok poté, co pětikoalice vyhrála volby a vládne, rozesílá vítězná ODS svým příznivcům ještě jeden argumentář. Ten se jmenuje Hříchy vlády Andreje Babiše. Patrně, aby občané nezapomněli, že za všechno zlé může Babiš, i když už skoro rok není premiérem. Své členy a příznivce vybavuje ODS základními poznatky typu, že česká ekonomika patří mezi nejprůmyslovější země Evropy a proto u nás v prvním pololetí zdražila elektřina nejvíc v Evropské unii. Programy podpory pro firmy musí schvalovat Evropská komise. Velkým podnikům ceny zastropovat nejde, protože pravidla Evropské unie. Zbrojaře nezdaníme mimořádnou daní, protože je potřebujeme pro pomoc Ukrajině. Kritika vysokého schodku od opozice je zcela mimo. A hlavně, rozpočet pětikoalice je úsporný. A co mají straníci a příznivci ODS říkat těm, komu se rozpočet nelíbí? Cituji. Kritika od vás je jako od lidí se zápalkami stojícími uprostřed hořící stodoly a naříkající na hasiče, že hasí příliš pomalu. A když někdo poukáže na to, že Německo připravilo balíček za 200 miliard eur, má hrdý ODSák odpovědět. Srovnávat kroky Francie a Německa s námi je naprostá manipulace. Potřebujeme společné evropské řešení. A straníci se toho drží. Poslechněte si. Je to tak, že my podle mě správně jsme jednoznačně preferovali celoevropská řešení.
My vždycky musíme, jako ta ekonomika, která je velmi otevřená, velmi závislá na ostatních, vyčkávat a snažit se prostě především realizovat celoevropská řešení. Argumentář hříchy minulé vlády vyniká informační čistotou a otevřeností. Například uvádí. Vláda Bohuslava Sobotky v roce 2014 zastavila tendr na dostavbu jaderné elektrárny Temelín. Měl na tom podíl i Andrej Babiš jako tehdejší ministr financí. O tom, že ve stejné vládě seděli i pěti koaliční ministři z KDU ČSL, ani slovo. A hlavně, členové a příznivci ODS mají argumentovat tím, že ministerstva jsou průběžně, cituji, očišťována od lidí, kteří nesloužili této zemi, ale sloužili Agrofertu. Tuto čistku, pravda, tak trochu komplikuje služební zákon. Ovšem na jeho změně pracuje ministr vnitra. Tím je Vít Rakušan ze STAN. Opředený kauzami kyperský Michalík, americký Farský, vrbětický advokát Polčák nebo zločinné spolčení Dezimetr. Jsem zvědavá, jak si povede v očistě státní správy ministerstvo vnitra dál. Propagandistické argumentáře ze stranického oběžníku ODS dokládají, že ODS už dávno nevěří ve zdravý rozum svých straníků, příznivců a ani voličů. A tak jim pro jistotu každý týden píše, co si mají myslet, co mají říkat, jak mají nadávat na opozici a jak propagovat Fialovu stranu. Na tom by bohužel v dnešní době nebylo nic až tak divného. Zarážející jsou dvě věci. Za prvé, že ony argumentáře zanedlouho po rozeslání z bilténu zmizely. A za druhé, že autory některých z nich nejsou pracovníci aparátu Občanské demokratické strany, ale státní úředníci jednotlivých ministerstev. Neboli propagandu politické strany ODS platíme my všichni a vzniká na státních úřadech. A to je zcela v rozporu s etickým kodexem úředníků a zaměstnanců veřejné správy. Ten mimo jiné říká, že, cituji, zaměstnanec veřejné správy se zdrží také všeho, co by mohlo ohrozit důvěru v nestrannost jeho rozhodování. Úředník a zaměstnanec veřejné správy se také podle kodexu nesmí účastnit žádné činnosti, která se neslučuje s řádným výkonem jeho pracovních povinností nebo tento výkon omezuje. Dva ze čtyř argumentářů zpracovávali dva státní úředníci. Autorem argumentáře Pomoc firmám s cenami energií je Vojtěch Srnka. Někdejší zaměstnanec pořadu Reportéři ČT, poté redaktor Bakalova týdeníku Respekt a konečně reportér veřejnoprávního Českého rozhlasu. Vojtěch Srnka nastoupil do státní správy spolu s Fialovou vládou v prosinci loňského roku. A v současnosti je ředitelem odboru komunikace a tiskovým mluvčím ministerstva průmyslu a obchodu. V jehož čele stojí Josef Síkela za hnutí STAN. Proslul zejména tím, že slíbil ukončovat hovory, kdykoliv budou jeho ministrovi hrozit nepříjemné otázky. Poslechněte si. Tu roli toho štítu, tak to samozřejmě jako přijímám. Prostě, že vím, když dáváme třeba někam rozhovor a ten dotyčný se optá na něco, na čem jsme nebyli domluveni, nebo byli jsme domluveni jinak, tak prostě vím, že tam jako musím se postavit a říct, ale takhle jsme nebyli domluveni, na to se prostě ptá nebudete. A nebo že prostě v některých třeba okamžicích nechci, aby tam mluvil pan ministr a radši mluvím já, to tak prostě k tomu patří. Jeho loajalita k ministru Síkelovi jde tak daleko, že dnes sdílí jeho tweety, ve kterých označuje ex-ministra Karla Havlíčka z ANO za, cituji, STBákova sluhu. Argumentář Windfall Tax státní rozpočet vypracoval další úředník, Tomáš Weiss, ředitel komunikace a mluvčí ministerstva financí. Na ministerstvo nastoupil ještě za vlády Andreje Babiše v roce 2019. Do té doby pracoval jako odborník na PR, zejména pro velké banky. Shrňme to. Jsme svědky naprosto stejné situace, jako bylo ministerské fotografování Aleny Schillerové pro stranické účely. Akorát na místo zaplacené fotky s pávem političky za hnutí ANO vznikají propagandistické noty pro členy ODS. Co myslíte, proplatí stranická centrála ODS státním úřadům tuto činnost? A budou se ministři pěti koalice vůbec zajímat, zda úředníci jednají v souladu s předpisy? Patrně ne. Prostě nová doba a nová politická kultura.
Česká televize dostala řádně přes prsty. Tento týden nabídla stanicím Nova a Prima společnou národní prezidentskou debatu. Komerční Nova dala České televizi košem a Prima uvedla, že připravuje debaty vlastní. Nedivíme se a řekneme proč. Svou nabídku na společnou národní prezidentskou debatu Česká televize veřejnosti prodávala jako funkční řešení pro diváky i jako vstřícné řešení vůči kandidátkám a kandidátům na prezidenta. Sama ČT ale přiznala, že má potvrzenou účast od favorizovaných kandidátek a kandidátů, ovšem pozor, s výjimkou Andreje Babiše, který účast nepotvrdil. Podle našich informací chyběl České televizi nejen významný aktér prezidentské volby, ale také jasný moderátor prezidentské debaty. Údajně se nikdo k moderátorskému pultíku až tak nehrne. Ať už byly důvody veřejnoprávní televize k nabídce společného vysílání národní prezidentské debaty jakékoliv, domníváme se, že je dobře, že na něj komerční televize nepřistoupily. Víte proč? Česká veřejnoprávní televize bohužel nechápe volbu hlavy státu jako nutnost poskytnout prostor v debatách každému kandidátovi, který projde sítem zákonných podmínek. Ale vybírá si, které kandidáty na obrazovku pustí. Poslechněte si rozhovor České televize s komentátorem Bakalových hospodářských novin. Ten by rozhodně každému řádně zaregistrovanému kandidátovi prostor nedal. Pokud se ptáte na ty debaty, tak pokaždé je to tak, že si každé rozumné médium vybere relevantní kandidáty a ti, kteří kandidují jenom z důvodu sebeprezentace, zdejme tomu 1% preferencemi, tak ty bych snad ani nedoporučoval zvát, protože je třeba šetřit, řekněme, čas, dobrý vkus a duševní zdraví diváků. Moderátorka České televize na tuto očividnou arrogantní dehonestaci jak vůči kandidátům, tak divákům nikterak nereagovala. Patrně s hostem souhlasila. Nebo další příklad. Otázky Václava Moravce. Tři kandidáti Fialovy koalice Spolu tento pořad v posledních týdnech navštívili. Ale pozor, nikoliv jako kandidáti na prezidenta, ale prostor dostali jako významní experti. Poslechněte si. Naše pozvání ale přijali bývalý předseda vojenského výboru Severoatlantické aliance a bývalý náčelník generálního štábu armády, generál ve výslužbě Petr Pavel. Děkuji, že jste přijal mé pozvání. Dobrý den, děkuji. Mé pozvání přijala i bývalá předsedkyně Komise pro spravedlivé důchody, vedoucí Ústavu účetnictví a daní na Mendlově univerzitě v Brně, Danuše Nerudová. Vítejte, paní profesorko, hezký dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. A dalšími hosty otázek jsou předseda senátního výboru pro zahraniční věci, obranu a bezpečnost, bývalý Mat Pavel Fischer, vítejte po čase, hezké nedělní poledne. Dobrý den. Politický marketing pro to, co jsme viděli, má jeden pojem, a sice podprahové sdělení. Tohoto privilegia se dostalo kandidátům Fialovy koalice Spolu. Za to, když ve studiu usedne do křesla kandidát opoziční, dostane se divákovi sdělení otevřeného a jasného. Podívejte se, jak Václav Moravec představoval kandidáta SPD Jaroslava Baštu. A vítám člena sněmovního zahraničního výboru a bývalého velvyslance České republiky v Rusku a na Ukrajině Jaroslava Baštu. I vám přeji hezký dobrý den. Dobré odpoledne vám i divákům. Prezidentský kandidát, jeden ze dvou, hnutí SPD. Jeden. Oficiální. Oficiální. Aby bylo jasno, se nedivíme některým politikům, že nechtějí mít s Českou televizí nic společného. Její vysílání je manipulativní a jednoznačně nevyvážené. Jak vyplývá z loňské předvolební analýzy společnosti Media Tenor, byly před volbami do poslanecké sněmovny moderátoři mnohem konfrontačnější k hnutí ANO a ČSSD, než k politikům z koalicí Spolu nebo PirSTAN. A jak je vidět, Česká televize v otázkách Václava Moravce na tuto tradici navazuje i před volbou prezidenta, byť se ČT zaklíná nestranností a nezávislostí. Je dobře, že jí komerční stanice neskočily na špek.